Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes Ahoja papa a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty, jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle stůl jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, a ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy. A návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. Volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát. A on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí a já kvůli tomu nemůžu spát a třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo, jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. Pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Ahoj rybky, ahoj. Tak já vás srdečně zdravím a vítám vás a u vašeho čtení. Já si tady zamíchám ještě zmerové kartičky a pustíme se do toho, půl je hotovo. Tak jo. Tak co tady pro vás máme na skladě? Končí nám tady nějaký vztah. Nahradí ho nějaký jiný zřejmě. Zřejmě, ale ne hned. Ne hned, abyste se zase neradovali, že to bude da. Nebude. Budou tam nějaký mezifáze. Já tam cítím takový dva jako vztahy, které jsou jakože
se tvoří a najednou zase skončí. Ale je to proto, aby u vás došlo k nějaký obnově citu, jo? Aby došlo k rovnováze uvnitř vás, k nějakému balancu. Takže tam přijdou dva vztahy, které vás vybalancujou do vašeho středu a pak teprve bude moc někdo jako přijít na vážno. Jo? Ale pozor, to neznamená, že to musí být milostný vztah, jo? Že třeba řešíte partnera, ale může to být kamarádství, rozjedete se s jedním přítelem jako kamarádem a pak, nebo kamarádkou, a pak přijdou dvě kamarádky v mezičase, ale nebudou to kamarádky jako na celý život, nebo jo, bo je to prostě, že se tam objevili na pár měsíců, splnili svůj účel a možná to jsou skupiny nějakých kamarádek, kdo ví, a pak přijde teprve to pravý ořechový. Takže máte tady prostě vztahové změny. No, přijde mi, že na to nemáte jako myslet, jo, jestli spolu budete kamarádit nebo nebudete kamarádit, jestli se něco změní, nezmění. Vy se máte u toho úplně jako odpoutat, mi chodí. Úplně, jako aby vám na tom nezáleželo. Fakt, tady je energie, aby mi na tom nezáleželo, protože když mi na tom nebude záležet, tak vlastně uvolním všechny ty vazby a uvolním všechny pouta a každá z těch kamarádek, každý z těch mužů, každý z těch si vlastně ujasní svoje motivy. Ale jakmile bych tam měl jedno jediný poutko, no tak to bude jako, že se budeme ovlivňovat, budeme jeden zohledňovat potřeby druhýho, no a tady máme slavné břinknutí, které se nám tady ve výkladech opakuje prostě pro mnoho znamení. No. Mimochodem vidím tady někoho, jako kdybyste mohli potkat na koncertě nového přítele, novou kamarádku. A fakt mi chodí jako hudební koncert nebo hudební produkce, abych byl přesnější. Jo, může to být klasická hudba, může to být, já nevím, koncert Billie Eilish, když ta už tady byla. A může to být cokoliv jinýho, jako různorodý produkce, že to není jako nutně koncert jako Kabátů třeba. Jo, ale může to být, já nevím, koncert Matěje Ruprta, nebo to může být koncert Evy Farný, nebo vymyslete si sami, nebo přijede Lara Fabian. Jo? Jakýkoliv koncert a vás. Ale je to spojený s cestou, jako, že to není, že ho máte za rohem ještě, že to není jako, že tadyhle hraje skupina v baru ve Stodolní. Je to prostě produkce, za kterou já jedu, na kterou se já prostě jako připravím, vyšňořím a díky tomu se vlastně s někým potkávám a díky tomu se vlastně odpoutám dokonale od toho, co bylo a mě to vlastně nemotivuje k tomu sformulovat svoje pocity. To zní jako úkol. Že si něco sepíšu, že s tím začnu jako pracovat, že to tomu druhému nějak předestřu, řeknu. Cítím tam teda komunikaci na dálku. Asi se nikdo dneska už nechce setkávat u kávečky, i co se týká rozchodu, ale prostě je tady nějaký info. No a pak tady ve váš neprospěch trošku hrajou pomluvy, jakože někdo na vás něco donese. No, viděl jsem jí tam, proč tam asi byla? No, s někým jsem jí tam viděl, jo, s někým tam hovořila, s někým tam. A konec konců k tomu rozchodu může dojít i z žárlivosti té druhé strany. Když se jako ladím, tak mně přijde, že tohleto všechno je pod ochranou. Jo? Že to není, že by, řekněme, se to dělo jenom tak. Že to je pod ochranou vašich předků. Možná, že proto ty mrtví tady vás navštěvují, aby vás jako nasměřovali ke správným lidem. Ale jejich prvotní motiv je, abyste byli jako víc v klidu. Aby to bylo, že jste odpočatí, že jste připraveni vykročit do života. Ježíš, to zní hrozně, když to říkám, ale je to tak, no.
proč vás chtějí takhle jako zmoralizovat, mi přijde, jakože proč se snaží o to vám změnit život, proč vám nedají jako pokoj. Něco jako kdyby si přáli ty vaši předci, abyste vykonali nějakou cestu, rozjeli svoji kariéru a nějak vás vidí, že jste ve vztahu, v situaci, která prostě vás brzdí, že to není ideální, že tam je nerovnováha toho dávání, přijímání, dvoření a opovrhování. Dvoření a opovrhování, to zní skoro jako klíčové, jako pro vás mi tady chodí. Jo, že kdyby se tenhle výklad měl nějak jmenovat, dvoření a opovrhování. No a ještě mi chodí, ano, oni se vás snaží dostat ven z nějakého vztahu, ve kterém vy už tím druhým opovrhujete. Kdo by to byl čekal? No jo, má se objevit někdo jiný. No jo, a šikovnej dokonce. Dávání, přijímání. No je to tady šmrcnutý trošku tím rozchodem, no co na to říct, prostě... Jo, vyjasňují se tady pozice ve vztahu. Co k tomu dodat, no? A říkám, je jedno, jestli manželský, kamarádský, ale vyjasňují se pozice v tom vztahu. Je tu někdo novej, je zaručeně. A ano, sice se potkáte na koncertě, ale ta šikovnost tam hraje roli. Ta šikovnost je tam pro toho člověka charakteristický, jeho pracovní zapálení. Ale s ním zjistíte, že on vám dává prostor k tomu si číst, dává vám prostor k tomu chodit oblíkaná, jak chcete, dává vám prostor chodit si s kým chcete, neurčuje vaše kroky, neřídí. Je to kamarád. Ten druhý se jako nezdá, no? Ten druhý se zdá jako, že furt něco od vás čeká, jak se budete chovat, do jaký škatulky zapadnete a vy už tím opovrhujete. No, v malém procentu to cítím obráceně, jo? Ještě, že to je, že vy, jako, a teď vy to uvidíte z druhé strany, jako, že proč se mi vzdaluje? Úplně cítím, wow, nerozumím tomu. No tak tady to máte vysvětlený, jo. Proč se vám vzdaluje? Protože patrně cítí něco takového, ten druhý. No. Tak se na to podíváme ještě do kartopáru. No jo. Potká tě půvabná osoba, vaše srdce se setkají, no tak jako bych to neříkal, že? No, takže co víc vám přát? Co víc vám přát? Abyste vlastně byli v kontaktu se svými předky a možná si je představovali za svými záry, abyste nepanikařili, když se ty změny budou dít. Měsíc ozařuje bílý strom, mi ještě říká, že toho svého milého půvabného uvidíte v záři. Jo, jako kdyby v tu chvíli na něj posvítilo světlo. Třeba na tom koncertě, co já vím. No, já jsem na koncertě dlouho nebyl, ale vy určitě. Já vás vidím, jak tam trsáte někde. Tak jo, a my se uvidíme. Až se uvidíme. Pa, pa, pa.